dneska je v takový křeči. Jaká? Kolik, no asi. Ale ti kolik žádný křeči teda není. Ty ženský někde v hlavě svítí obrázek dokonalého manželství jako maják. A já tomu obrázku nestačím, protože Petře, a to nepodceňuji, dobrý manželství poznáš podle toho, jakou značku sušenek máte ve špajzu. A podle toho, čeho ze starých dobrých časů se můžete chytit, když se vám to hroutí. Pokud se vůbec máte čeho chytit, protože tenhle chlap a tam ta ženská, to byly kdysi mladý kluk a mladá holka. Měli se rádi, smáli se spolu. Ta radost pro radost. Jak takový city slábnou, ztrácejí se, až se ztratí docela. To se nedá pochopit. Ježiš, jako já měl žízen. Takže jsem sešel dolů, natočil si skleničku vody a sednul si na chvíli úplně sám. Koukal otevřenýma dveřma do zahrady. Taková úleva, jenom tak si trochu loknout čerstvýho vzduchu, trošku si vydechnout. Ale ona mě pronásledovala v mým vlastním domě. Najednou stála před síní a křičí na mě do kuchyně. Nikde tě to neodpustím! Kony. To už je to převážně celkem jedno, o co šlo, ale já se najednou proberu. Koukám, v ruce držím jehlu na maso. Ale nikde nejsou žádný hosti. Nikdo nevolá večeře, na stole nestojí limonáda ani ubrousky. Nikde žádný hosti, nikdo nic neslaví, jenom já tam stojím s tou napřaženou jehlou. No, jenom si vás představ, Kony v noční kotěli a já s tou napřaženou jehlou. A víš, co mi v tu chvíli běželo před očima? Scéna, jak ji zvedám, za krk věším na věšák na kabáty. To si věděl, že háček věšáku pasuje přesně do toho měkkýho dělíčku, za miny? Ministerstvo zahraničí.
já vím, možná teď nevypadá křeslo na zaměry jako buchy, jak jítarno, ale do budoucna, kamaráde. Do budoucna. Kordy zvedne zadek tady z toho gauče a podíváš se na věc cizíma očima. Cizíma, chápeš? Já to když tady byl naposled? To je přesný. Další důvod. Rodina člověku zabíjí společenský život. Hele, prce. Tohle bychom měli dělat častěji. Jako za starých časů. No, kde se vídáme v poslední době? Na večírko tady, na recepci tam. Tím jsme spolu chodili do kina. To už taky neděláme. Proč to vlastně neděláme? Pojď, nezajdeme do kina. Hned teď? Jo, hned teď. Neznáš nějakého dobrýho právníka? Nepochopitelný, jak člověk zákonitě zabíjí ty nejlepší věci, jediný věci, na kterých mu opravdu záleží. Nebudeme si zaběhat, zítra ráno. Proč jsme s tím sakra vlastně přestali? My jsme s tím nepřestali, jenom ty si přestal chodit. Já chodím běhat pořád, je mi to houby platný, já chodím. Jardo, neznáš nějakého dobrýho právníka? Víš, že jsem docela vážně přemýšlel, že by si šel mýmu nejmladšímu za kontra. Pavlovi? Tadeášovi. Tadeáš je nejmladší. Nebo že by se Pavel narodil později? Já teď v tom mám zmatek. Pavel je nejmladší. Laura, Míša, Tadeáš, Pavel. Neznáš nějakého dobrýho právníka? Právníka? Chceš dobrýho právníka? Poradím ti dobrýho právníka. A ty mě tady necháš přespat.